dneska mám jenom jeden cíl. Už mě v této hře fakt nebaví chodit a ani lítat. A to se dá vyřešit jenom jednou věcí. A to je samozřejmě teleporter. Ten vyřeší všechny vaše problémy. Smějte, vaše ne, moje možná, jo. Ale je to jeden problém. Potřebujeme na něj více než dvojnásobek terraformace, než jsme udělali za celou tuto tu sérii. Jo, dneska to bude jízda. Začátek zkusíme spokojit s tím, že si vyrobíme T2-kový jetpack. Ten je sice krásný, teleportovat mě ale nebude. Nicméně jako letíme trošku vejš, trošku rychlejš. Nejsem spokojený. To budu až tohle bude vonemčený, ale budeme se fakt hodně makat. Zároveň se dneska dočkáme podle mě toho největšího milníku v této hře, a to, že budeme mít konečně dýchatelnou atmosféru. A víte, jak jsem minule tady udělal motýly? Tak ty prý můžete pustit ven až když máte atmosféru. Takže dneska se budou dít fakt divy. Já jdu kraftit, vy jdete cestovat časem. No a možná se ptáte, jaký je plán. Ten je v podstatě úplně jednoduchý. Když se podíváme na naše rakety, oxygen 5000%, teplo 4000%, tlak 5000%. Ono je v podstatě jedno, co my dneska uděláme. Potřebujeme jenom zvýšit terraformaci. A to uděláme v podstatě stejně jako tady. Sem plácnem Machine Optimizer. Tak, kolem něj naházíme co nejvíc z těchto vrtáků. Nemůžeme kolik chceme, on zvládne jenom 5. Tak, kašlem na to, jak to bude vypadat. Já doufám, že všechny ty stroje ono to vezme. Jenomže, do toho my potřebujeme tuhletu věcičku. Co nám jejich výkon zpětinásobí, takže to tam šoupně zpátky, odkud přišla. Všechny svítí zeleně, funguje to. To bych ideálně potřeboval udělat třeba ještě 10krát. Jenomže, na to nemáme osmium. Na to už se nám podezřele vyprázdnili tady naše čestky. Super Eloy ubejvá. A jak to Hergot vyřešíme? My jsme tady samozřejmě farmením odemkli zajímavou věc. To je Optimizer level 2. Já jenom netuším, v čem je lepší. Ale hádám, že má víc anten, takže by mohl zvládnout víc strojů. To by mohl být dobrý boost. Jenomže je to další problém. My nemáme obsidian. Podle mě ho momentálně ani nemáme jakkoliv vyrobit. A člověk by řekl, že jsme v pytli. My ale nejsme v pytli. Už 17%, to jsem nechtěl říct. Ale když se podíváme na naší mapu a sjedeme tady dolů, tak tady je ikonka obsidianu. To je lokace, kde jsme ještě nebyli. A to znamená, že se tam vypravím. Budeme potřebovat nějaké zásoby, určitě nějaké materiály. No a můžeme vyrazit. A schválně koukejte, už jako jsme ve stage, kdyby se tady mohl objevovat nějaký hmyz. Ale jas, teda oficiálně první divoký život na naší planetě. Ale zatím teda nic podezřelé hejbajícího se nevidím. A jako tady se to hodně změnilo od doby, co jsem tady nebyl. Jak to obrostlo celý, nicméně tam teda nechce mít, ale vypadá to moc pěkně. Tady stromy rozhodně nebyly. A my podle mě musíme pořád tímhle směrem. Tady já jsem to nikdy neprozkoumával, takže tady je jasný, že... Dobře, tady už jsme podle mě jako byli, jenom se tady pamatuju. Ale dál tam tím stěnem jsem určitě nešel, takže tady doplníme kyslík. Přesně z toho důvodu to tady je. No a já jsem podle mě, když jsem tu bručil tamhle tím směrem, teď mi půjdem ale tamhle. A jestli tam najdu další záchranný pod, tak jako jsem fakt od času si nic nepamatuje. Ale tohle to jsme rozhodně už ne... Co? Tohle můžem dělat? OK? Jsem nevěděl. No a momentíček. Jak se setměl, ne? Hej. To je taková letma tady normálně. Momentíček, ale tohle, no to je iridium, to jsem zklamaný. Tohle ale vypadá moc pěkně. Nezahučím někde do lávy to a hádám, že mě asi zabije, že? Jakože, přijďte si tohle vidět v reálu, to je nádhera. Počkej, můžeme zkusit jen tak jako, au, no, spálí mě to, nevím, co jsem si myslel. Ale počkej, jdeme hlouběji sem do sopky. A tohle bude hezká lokalita, okej. Okay. Tohle bude zase jenom iridium, že to nechce. My chcem obsidian. A jako po... OK. Tohle není vůbec špatný. Jsem rád, že mám ten jetpack. Snad mě nezradí a nevypne mě, protože já... Počkej, já se trošku bojím. To je jak v Minecraftu, když jdete do nedru. Počkej, leď. Opovaž se vypnout. Tak, 6, aspoň něco. Tohle se bude hodit. A tohle vypadá jako železo. Ale tohle my rozhodně chceme. Yes. Tohle je broke, respektive larva. No tak pojď ke mně. To je naše první larva, která tady nespadla ze smíru, když to já vím. Ale spavnula se tady pod šutrem, jo. No tak tady tohle je ale nádherný. Podívejte, kolik to
je tady. A další larva. Pojď a ještě nějaká. Oh, no to se mně moc líbí. No a plný inventář. To je přesně to, jsem nechtěl. To je ono. Čeho se můžu zbavit? Jo a tady dokonce nějaký další trosky. Ježiš, my máme jako hodně plánů. A hodně věcí na práci. Ale aby jsme uvolnili místo, tak tady bychom si mohli udělat další záchranný podík. Ještě dveře, doplníme kyslík. Můžeme něco schrousnout, trošku se napít, tak. A máme zase ready místo v inventáři. Jako tady i z toho ucházejí nějaký plyny. Já zvřídu jak zpátky v Yellowstoneu, když jsme byli polovení tornád, prostě koukat se na gejzíry. A jako, no, mám fakt plný inventář, ale já začínám trošku zvažovat. Jestli všechno potřebujeme ta, no hele, tady byla česta, takže co uložit? Iridium určitě nepotřebujeme, tohle taky tady můžem si uložit. Tohle jako taky nehoří, že bychom nějak nutně potřebovali. No, ještě nějaký místo jsme uvolnili. Tady koukám vchod do podzemí, no to všechno potom projde. Teď jsme tady ale z důvodu obsidian. Tohle je nádherná lokace. Hlavně jako koukejte na tyhle šuty, proč nemůžu si vzít krumpáč a vytěžit si ten obsidian a sbírám tady takovýhle drobky. Jako můžete mi to někdo vysvětlit? Hádám, že proskoumávat tady toho fakt jde moc hodně, ale to teď není na pořadu dne. Máme prostě práci, je mě líto a máme plný inventář především. Takže čas letět domů. A jako přesně možná si říkáte, proč potřebuju teleporter, ale podívejte se, jakou dálku já teď budu muset jít. A kdybych se tady mohl teleportovat, tak si to tady můžeme farmit, jak chcem. A hlavně, jak jste viděli, docházejí mě materiály. A to znamená, že mě by teleporterama stačilo propojit všechny tyto lokace, kde se spavunují ty rare materiály. Dát si tam minery, nechat je těžit a pak si vždycky teleporterem skočit do mineru, skočit zpátky, budu mít materiálu v podstatě neomezeně, což mi teď značně komplikuje to, že já prostě sem musím vždycky doletět a samozřejmě to trvá extrémně dlouho. A jako ano, teleporter je alfa omega toho, co potřebujeme a bez toho se prostě nehneme. Takže jsme doma, terraformace fičí, teleporter, no jako jsme tak v půlce. To je trojkový jetpack s modem k nuli, jo, to brzo, ale obsidian máme. Takže uranium jsme si taky přinesli, no a můžeme jít kraftit, ale počkej, tak já bych to zkusil tady venku. A teď mě teda zajímá, k čemu to bude lepší, bude to mít větší dosah? Můžem napojit víc věcí, 8 mašin na jeden stroj, OK, a jinak, a má to větší dosah, OK, a počkej, do toho se vejdou 3 ty pojistky, aha, to je velice příjemné, takže počkej, tohle mě půjč, a teď jako otázka, bude to kombinovat s tímhle? Jako to nás teď nezajímá, protože tohle já si můžu zbořit. Jako respektive, my si to tu můžeme nechat postavený, jakože teď to ničemu nevadí, v tom stejně není ta pojistka. Ale do tohohle dáme pojistku. Ono to boostí všechny ty kolem, ale já můžu další přidat. To je ono. Jako materiálama sice asi hodně zabrečíme, ale to nevadí. Osmium, kolik? 1, 2, 3... Aha, nejdou rozkraftit ty trubky, to by mi strašně pomohlo. My na to určitě potřebujeme tady ten recyklátor. Ukáž, recyklátor máme. A když tam šoupneme tohle a zmáčkneme to, je, hec, máme osmium, problém vyřešen. Jo, prostě mám takovou radost, že jsem na to přišel sám, jo. No ale další vrták, třeba sem, další třeba sem. Jako fakt špatná zpráva, dochází nám super alloy. Už tady musím i rozkrafťovat ty tyče. Ta animace je tak hezká, že mě to vůbec nevadí. Další miner. A tohle teď napájí 8 mašin. Všem to 500násobý výkon. A takhle se mně to líbí. Co můžeme podpořit tím, že ještě vyšleme 2 raketky. Leď, nezdržuji, potřebuji, tady je provoz. Žádný odpočítávání nebude. Leď. Dobrý. Rovnou další. Leď. Sice nám to tady teď zbombarduje celou planetu, to nevadí. Jo. Tak se mně to líbí. Plus 7000%. Tak to má vypadat. No jo, teda formace jede výrazně, to je vončo. Děláme si ten další jetpack. Ukáž, je to upgrade. Ko, co jo, letíme rovnou zpátky a potřebujeme suroviny. Hodně. Jsme tady zpátky a teď se nám podle mě nejvíc vyplatí
tady připravit skladiště a jít prozkoumávat, protože všichni víme, že tady v těch strukturách se toho dá najít extrémně moc. Tady se teda nejde jít, ale určitě tady něco bude, o tom jsem přesvědčený na 100 000%. Jako tohle obrovská raketa tady zapíchla, hej? Jste jako zaparkovali? Víte, jak jsem říkal, že na 100 000% se bude jít dát dovnitř? Jsou jenom tři možnosti, buď to jsem ultimátně blbej, nebo ultimátně slepej, anebo se ultimátně nedá jít dovnitř, ale dobrý, už jsem to našel, už jsem se trošku bál. OK, to je trošku krkolomný vles, ale jsme vevnitř a potřebuju fakt hodně surovin, takže dávajte. Tohle není špatný, musíme fakt rozhodovat, co sebou vezmem a na co kašlem. O tomhle jsem mluvil, moc se mě to líbí. Jako první rán nebyl špatný. 4 motory z toho vystřelíme 4 rakety, to je nádhera. Napijem se, najíme se a jdeme zpátky. OK, tady jsme našli fusion reaktor, ty furt jako netuším, k čemu jsou. Že jako, že by ta stanice šla jako nahodit? To se mi nějak nezdá. Tak mám pocit, že jsem to prošel celý, mi fakt musím zprovoznit ten fusion reaktor, aby se nám odemklo mnohem víc místností na té lodi. Na to si ale myslím, že si musíme ještě počkat. Ale jako neodejdem úplně s prázdnou, to rozhodně ne. Jako materiálu máme víc než dost, ale mrkneme ještě tady, co bychom tady prozkoumali. Tak cool ta magma, podívejte, jak se to fakt hejbe. Myslíte, že mě to instantně zabije, když by mě jako na hlavu kápala láva, jenom tak jako... Jau, au, dobrý, jau, nepoužitelnej. Ale obsidianu je tady všude dost. A takovej termikovej miner si myslím, že by ho taky vytěžil. Nespadne ten meteorit přímo do lávy, že ne? Pane, dobrý, spadlo to hned vedle. Tak co, ale no jako, spavlo to něco? To byl obsidianový jakože meteorit? Jako kvorci moc nepotřebujeme, spadlo z toho ještě něco zajímavého? Asi ne. Hoho, tomu říkám nález. My budem pracháči. No, rozhodně to tady příště prozkoumáme víc. Já už jdu pryč. Já se bojím, že umřu se všema těma věcma. Vidíte, tohle je ta chvíle, kdyby se mě extrémně hodil teleportér. Tože jako tohle najednou určitě vzít nemůžem. Počkej, a co jsem to viděl? Tady už jsou motýle. Podívejte na ně. To je náš první divoký život na naší planetě. No tak to je nádhera. Tady je nakonečně živo. Já jsem nepřistali, co až tady fakt budou běhat zvířata, já nevím, opice. Pak se založí kmeny, to je ještě dobrý, ale pak přijdou odbory a jsme totálně v háji. Měl bych to hlídat a až se rozjedou, tak jim prostě trošku to jako přiškrtíme. Trošku možná začneme do atmosféry vypouštět nějaký trošku plyny, to tady zase jako, víte co, se nám tady s tím nedostrhne pytel. Co budou chtít práva, budou chtít nemocnice, budou chtít služby. Mně tady bylo dobře, dokud jsem tady zatím byl jako sám, jo. Trošku jsem doufal, že najdem nějaký ty fuzy do těch optimizeru, ale máme 6 motorů. S tím už se dá pracovat. Takže první raketa odpálená, druhá raketa, třetí, čtvrtá, pátá. Už máme plus 12 000% v tlaku. Máme 12 raket na oběžné dráze, těch, který násobí ten tlak. Podívejte, za chvilku moje oběžná dráha bude vypadat hůř než naší planety. Že my tam nahoře fakt máme bordel, věřte tomu nebo ne. No a teda formace zrychlila hodně. Ještě mini kousíček. Je to tam! Za ten díl jsme vytvořili víc energie, respektive terraformace, než za celou tuto sérii. A tomu říkám progres. A jako sladkou odměnu jsme konečně, kde ho máme, odemkli něco, co se jmenuje teleportér. No a podle mě na to máme veškeré suroviny, které potřebujeme. I ty, které jsme už extrémně dlouho nebo ještě nikdy pořádně nevyužili. A hlavně náš milovaný dnešní obsidian. No a jak ten teleportér funguje? Můžu ho... Počkej, kde ho postavíme? Že bychom ho prozatím schovali třeba takhle sem. Tak. Potřebujeme 2 teleportéry, chápu. Takže si jdem udělat ještě jeden. Jakože je drahý, ale jestli mi to ušetří chození a funguje to tak, jak myslím. Tak, ty materiály klidně dvojnásobek, trojnásobek. A já vypadám, že jsem fakt jako líhnej chodit, že to tak není v reálu, ale tady v té hře mi to jako ušetří hodně času. Dejme tomu, že nám tady třeba jako chybí 8. Já už jsem si vycraftil čip, teda, který nám umožní si mapu vzít sebou.
To znamená, já jsem tady a tamhle v té jeskyni vzadu. Byť je to relativně kousek, tak podívejte, jak dlouho trvá, než tam doletím. Abych tady mohl klidně jako vám říct, abyste dali like a odběr. Nebo si popřípadně koupili merch. Počkej, já ten teleporter vlastně nepotřebuju. Kdy bylo říkat takovýhle věci? Ale vy se nesmíte, dejte ten like. Dobře, nemusíte, já vím, že to je moc těžký dát ten like. A že nechcete vidět tu krásnou animaci, kterou to udělá, když ten like dáte. Já už přestanu, slibuju. Tohle je náš T2-kovej miner, který vyfarmil hodně osmia. No a teoreticky, my když si tady, počkej, uděláme to, dáme si to přímo takhle. Tady prostě přijedem a hned si budem moct jít něco vyfarmit, ale počkej, já to můžu použít? Yes! Prosím, fanfáry, ohňostroje, slavnostní průvody a oslavy, protože my konečně... Toto je Ježíš, to je geniální. Krom toho, že mi to teda přestalo fungovat, protože jsme jaksi přišli o elektřinu, tak z nějakého zázračného důvodu tohle funguje bez elektřiny. Jak moc jsme v mínusu? OK, to bude opravdu chtít další nějaký fuzní reaktor. A tak on to v zásadě nebude takový problém. A jako uvědomujete si, co těma teleportera jsme získali. My jsme získali přístup k neomezeně materiálu. Protože my, když tady dáme další fúzní reaktor, tak nám to všechno naběhne. A já se tady můžu teleportovat až do Aleluja. Tady prostě přiběhnu, zčeknu, co zajímavého se mi natěžilo, což ve finále můžeme vzít všechno. Zaletím si zpátky a hlavně tuhle tu věc. Já si můžu udělat na každý materiál. Tady na sulfur, tady na super alloy, tady na obsidian, tady na uranium a jako můžeme těžit až do Aleluja. K tomu všemu jsme dneska ještě odemknuli T3-kovej ore extraktor, který je teda brutálně drahý, ale hádám, že bude mít fakt velký, já nevím, úložiště, možná bude rychle těžit, těžko říct, zjistíme příště. Tohle ale byl fakt důležitý díl, a hlavně 75% příště rychatelná atmosféra, jedeme bomby!